Takže kdo se došel v dnešním videu, tak mě napadlo, že uděláme zjednodušeně prostě dripček. Pokud nevíte, co to je dripček, tak je to jednoduše to, že prostě seberu nějaký klip a já vám o tom řeknu, kolik to stálo, co to je za značku, co to je za bundu, co to je za kalhoty, co to je za boty, co to je za mikinu a tedy. Doufám, že se vám tohle video bude líbit, protože je to vlastně ne první díl, ale tohle video na kanále jste ještě u mě neviděli, ale dejte like, bez zvoneček, dejte takových 7 lajků, abych udělal další díl a taky hodně budu moc rád, když mi budete psát do komentářů, jaký klipy nebo písničky, hlavně s klipama, tak budu rozebírat. A PS, nedávejte mi tam hlavně klipy, se kterými prostě mají jenom samý černý oblečení. A ano, ještě jsem neřekl, na co se dneska podíváme. Dneska se podíváme na klip od Karla, ale protože Karla tak teď propustili z vězení a natočil vlastně jeho první klip po jeho vězení a jdeme se na to podívat. Je to Karlo, písnička Dory, feat. Money a molotov.cz, nakupuj z prefixy, něco z graffiti, nevím, na co čekáš, kup tam, takže já už to nebudu zdržovat a jdeme přímo do videa. Alhamdulillah, nepřátelé mají strach, mám náramok na nohy a úsměv na peru. Takže jdeme na to. Začátek klipu Dory začíná tak, že tam hodně lidí, hodně raperů stojí, třeba jako Izomandias, Nintendo, neboli DJ, neboli producent, taky Beats. Stojí tam hlavně v černém oblečením a potom Karlo začne rapovat a má na sobě mikinu Spider Red Brown Hoodie, která se pohybuje okolo 8,5 tisíc korun a má na sobě ještě bundu, kterou jsem bohužel nepoznal, protože je to prostě obyčejná černá bunda a je to fakt těžký najít něco, což je úplně celý černý. A takže jenom podle mikiny, protože nic víc jinak nejde vidět, tak stojí tenhle fit 8,5 tisíc korun. V dalším fitu tak má Karlo, je v takovém studiu, tak má Karlo na sobě mikinu Adidas Free Stripers Hoodie, která se pohybuje okolo 1500, nějak tak. Takže další fit máme za sebou a jdeme rovnou na další fit. V dalším fitu, nebo vlastně v celém videoklipu, tak nosí jedny a ty samý brýle a jsou to Guess brýle. A tyhle brýle se pohybují okolo 2,5 tisíce korun. A jelikož vlastně je tam ještě na tom featu rapper Money, takže jdeme se teď podívat na jeho outfity. Takže na sobě je jenom jediný fit a to je bunda Nike Air Teama a potom tak má vlastně na sobě jenom nějakou random kuklu, kterou si ženete za 2 kila, jo, takže to je vlastně jediný fit Moneyho, ale vlastně jsou tam ještě nějaký jiný hosti. Teď se třeba podíváme na Izomandiase, který tam má hodně drahý fit, takže jdeme se na to teď podívat. Takže Izomandias má bundu Weatherman's Two Town Jacket, která stojí 51 674 korun. Ano, je to prostě Izomandias, tuhle bundu nosí hodně často, mají i na fotkách na Instagramu a nechci nic říkat, ale ta bunda je pěkná, ale za 50 litrů to úplně, že to nestojí. Ale potom tak má na sobě takovou čepici, která vede až po uši a je to čepice Chanel Leatherhead a stojí 141 498 korun. Ach jo, co by za to děti v Africe dali? A jako další, tak má Izo na sobě brýle Saint Laurent brýle, které se pohybují okolo 10 000 korun, přesněji teda 10 453 korun. A tohle video pro tohle video všechno, ano, je to hodně krátký video, chtěl jsem prostě něco víc do listu, ale hodně dlouho nevyšlo video a tohle je vlastně video, úplně moje první video v roce 2025, takže jsem nasázel like, odběr a chci jenom říct, že strašně moc velký shoutout za 100 odběratelů. Ano, bude speciál, už mám připravený co a jak to bude, takže dej like, odběr, zvoneček, ať jdeme třeba 200 odběratelů a nebo rovnou 1000 odběratelů. A já už se s vámi budu loučit, vidíme se zase někde jinde, asi ne úplně že zítra, ale někde jinde, takže čus. Alhamdulillah, nepřátelé mají strach, mám náramok na nohy a úsměv na perách. Hral som ich hru, hral som to ako šach a celé som to odnesol na svojich ramenách.